Dobrý den, kamarádi, moji zlatí. Dostáte další otázky, tak vám mě zkusím odpovědět. Proč jsi začal nahrávat na YouTube? No, zprvu jsem měl dojem, že začnu vydělávat. Ale z toho jsem docela brzo vystřízlivěl. A přišel jsem na to, že to hlavně dělám, abych byl kamarád pro kameru a pořádně mluvil. Artikuloval, aby mě šlo rozumět. A naučil se editovat videa. Tak je to takový vlastně způsob terapie. Jak vidíš zatím svůj život, když se ohledneš dozadu? No, snažím se svůj život žít čestně. Ano, samozřejmě, nasekali jsem v životě chyby, za které se moc a moc omlouvám. Ale opravdu se snažím být lepším hlavně kvůli sobě, abych mohl jednou s klidem pro sebe si říct, žij dobrý a čestný život. Aby až budu star a podívám se zpátky, budu se moci radovat ze svého života po druhém. Jaká je tvoje opravdové přání? Nechci být jako Miss World. Ani na to fyzicky nemám, jak to vidíte. Sami a zřejmě. Tudíž jako celosvětový mír neřeknu. Snad jen, aby lidé našli jeden k druhému a respektovali se vzájemně a neobližovali si. A tak jenom jedno brání. Tak, abychom byli s těmi lepšíma lidma, nejedná o kom. Co nám na sebe prozradíš ty sám? Nevím, takhle snad. Že prvý se nebýval takový, jaký jsem a že jsem býval sobec, za co již se moc cítím. A ještě, že mám docela strach o život celého světa. Káčer Donald a Putin si začnou měřit čulinky, a Magor Skalder jim dá zamínku, aby mohli spustit atomový ohňostroj. A to bude asi úplný finito. A to se opravdu bojím. Co ti utkvělo z tvého dětství ve vzpomínkách? Nad pár do studněm. Normálně se podává pomocná ruka. Já dostal pomocnou nohu. Pamatuju si na nohy v modrákách a komisňákách, které se ke mně spouštěly do studny. Já se jich tenkrát chytl jako poslední na ně, jak se dostat ven ze studny. Poté nic si nebudu znát, až o týden později prý jsem byl ve špitále. Přestal jsem chodit. Byl to nějaký obojděný šok na pád do studně. Posílal jsem si autíčko po nemocničním stolku nějakým klukem, co ležel vedle mě.
Byl to modrý nákladáček, myslím, Bobelár. Ale nevím to jistě už. Ale má takové dojem, že ano. Že to byl modrý, bílej ten vrček byl. A byl to snad Bobelár, nevím to jistě. Poté si patuji na štěňata, které jsem domů dal celé dědiny. Na vesmírnou raketu, kterou jsem si udělal doma ve studoulce na slámě, s kterou jsem se poté toulal vesmírem a objevoval nové planety. Na strašidla, které pro mě opravdu existovaly. Ale to je tak vše cirka do 5 let života. To bylo asi na co si vzpomínám z raného dětství. Zavedem ještě chci říct. Existují pouze 2 dny v roce, kdy nemůžeme udělat vůbec nic. Jedním je včerejšek a druhým zítřek. Proto je dnešek dním správným dnem, kdy má člověk milovat, konat a žít. Tak jestli se vám to aspoň trochu líbilo, nezapomeňte mi dávat palce, sdílet, odebírat a pokládat otázky na moji osobu do komentářů. Děkuji a přeji krásný den a večer.